Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s komentářem k dnešním aktualitám a bude to hodně zajímavé. Žádáme vládu Petra Fialy, aby konečně oznámila, kde je strop pro přijímání uprchlíků z Ukrajiny. Sám premiér uznal, že je již Česká republika na samé hraně svých kapacit. V současné době evidujeme na našem území již více než 320 tisíc uprchlíků z Ukrajiny a další stále přicházejí. Vládní představitelé říkají, že se mají přijímat uprchlíci ze 45 milionové Ukrajiny neomezeně a že jich u nás většina zůstane natrvalo. Přitom si zároveň premiér Petr Fiala z ODS protiřečí, když tvrdí, že Česká republika je již na samé hraně svých kapacit, který je podle něj ve výši 2% domácí populace pro republiku zvladatelný. Tato hranice je již však dávno překonána. Hnutí SPD žádá vládu, aby konečně oznámila plán, a kde je strop pro přijímání uprchlíků. Pomáhat uprchlíkům z Ukrajiny je podle nás správné, ale pouze přiměřeně, na nezbytně nutnou dobu a po ukončení konfliktu na Ukrajině by se měli vrátit zpět budovat svoji rodnou zemi. V tomto se postoj SPD zásadně liší od postoje Fialovy vlády a hnutí ANO. Vláda stále nepřichází se zásadními opatřeními ve způsobech přijímání uprchlíků a naše republika tuto situaci nebude schopna ekonomicky a sociálně zvládnout. Naši občané mají oprávněné obavy o udržitelnost našeho zdravotního a sociálního systému, situaci na pracovním trhu, ve školství a trápí je zdražování. Fialova vláda odmítá řešit problémy českých občanů a to je špatně. Pojďme k druhému tématu. Čeští občané i nadále platí kvůli nečinnosti vlády předražené ceny energií, pohonných hmot, potravin a bydlení. Chléb může stát až 60 korun. Válečný konflikt na Ukrajině má vliv i na rostoucí ceny pšenice v České republice. Ukrajina je známá jako obilnice Evropy, ale kvůli probíhajícímu válečnému konfliktu bude ohroženo její pěstování. Česká republika by proto měla podle svazu pekařů a cukrářů zásadně omezit vývoj naší pšenice. Jejíž cena se právě kvůli bojům na Ukrajině meziročně zdvojnásobila. Běžný chléb by tak mohl stát letos i 60 korun. Prudké zdražení pšenice dále prohlubuje problémy pekařů, kteří se potýkají s rostoucími cenami energií nebo pohonných hmot a čelí tak existenčním problémům. Pšenice se v současné době obchoduje v průměru 11 000 korun za tunu, přičemž loni březnu stála tuna 5 500 korun. Pro hnutí SPD je zcela nepřijatelné, abychom pšenici vyváželi a doma přitom byli naši pekaři nuceni pečivo pro občany zdražovat. Opakovaně vyzýváme vládu Petra Fialy z ODS, aby konala. Čeští občané i nadále platí kvůli nečinnosti vlády předražené ceny energií, pohonných hmot a potravin, přestože velkoobchodní cena plynu za 14 dní klesla zhruba o 70%. Koaliční vláda Spolu, to znamená ODS, KDU, ČSL, TOP 09 a Pirátů a STAN, tak nechává české občany stále v čím dál větších existenčních problémech, přičemž i nadále se všechno pro naše občany zdražuje a naši občané chudnou. To je pro SPD nepřijatelné a tato vláda by měla podat demisi. Protože, jak víte, tak všechny okolní země, i kolem nás, kolem České republiky, pomáhají už svým občanům se zdražováním a přijímají plošná opatření. Jedna jediná vláda, a to je česká vláda premiéra Petra Fialy, nepřijala žádné plošné opatření na pomoc občanům se zdražováním. Proto jezdí občané nakupovat do Polska potraviny i tankovat do Polska. Je to opravdu šílený, že tahle ta vláda, koalice Petra Fialy, vůbec neřeší problémy českých občanů, je to úplně jedno. A vrcholem bylo včerejší vystoupení předsedkyně TOP 09 a předsedkyně sněmovny Markéty Pekarové Adamové v partii na Primě, kdy v podstatě řekla, že vláda nemá řešit problémy občanů. Tak já absolutně nechápu, proč teda v té vládě jsou. No tak je to jasný, já to chápu. Kvůli tomu, aby měli sami hodně peněz a sami měli různé luxusní výhody. Ale občané tuto vládu bohužel nezajímají.
Pojďme k třetímu tématu. Shromažďujeme podpisy pro mimořádnou schůzi sněmovny kvůli Polčákově provizi 8 milionů korun. Prosazujeme přímou volbu a odvolatelnost politiků. Europoslanec a advokát v jedné osobě Stanislav Polčák z vládního hnutí STAN, u kterého se provalilo, že za 8 milionovou provizi z veřejných peněz prosazoval zákon o odškodnění pro obce za výbuch ve Vrběticích, stále odmítá rezignovat na funkci europoslance. Podle serveru Seznam zprávy měl Polčák od 4 dotčených obcí požadovat provizi v celkové výši celkem 7,75 milionů korun, tedy téměř 8 milionů korun. Navíc se ukázalo, že si účtoval i za setkání s poslanci SPD ve sněmovně 47 tisíc korun na hodinu. To, že má za prosazení zákona Polčák slíbenou milionovou provizi, ale nikomu ve sněmovně předem před hlasováním neřekl. Ani když za námi chodil tady na jednání, tak nám neřekl, že si za to bude z veřejných peněz obcím účtovat téměř 50 tisíc korun na hodinu. Přitom poslanec je placený za to, aby pomáhal prosazovat zákony v rámci svého platu, ovšem. To je neuvěřitelný politický gauner. Poslanecký klub SPD požadoval minulý týden na řádné schůzi sněmovny, aby se sněmovna tímto zabývala a aby ministr vnitra a předseda hnutí STAN Vít Rakušan tuto záležitost vysvětlil. Sněmovna ale hlasy z koalice Spolu, tedy ODS, KDU, ČSL, TOP 09 a Pirátů a STAN, tento náš požadavek odmítla. Pro SPD je tento Polčákův postup zcela nemorální a nepřijatelný. Prostě hnutí STAN, když vidíte jejich dalšího místopředsedu Věslava Michalíka, který sponzoruje STAN s firem v daňovém ráji na Kypru, když vidíte, že dodnes hnutí STAN Vít Rakušan neřekl, kdo jsou koncoví majitelé firem, který sponzorovali volební kampaň Pirátů a STAN, oni kandidovali v koalici. Když vidíte exposlance Jana Farského, který zatajil občanům před volbami, že po volbách pojede pracovat do Spojených států amerických. Přitom měli ve smlouvě v tom slibu občanům, že se jejich poslanci budou věnovat práci poslanců naplno. Já myslím, že se ukazuje, že hnutí STAN je politicko-podnikatelský projekt a je to opravdu úplně otřesný, že taková strana může být vůbec ve vládě. Proto poslanecký klub SPD shromažďuje potřebné podpisy na mimořádnou schůzi sněmovny, ale aby byla tato věc ohledně europoslance Polčáka a místopředsedy hnutí STAN ve sněmovně řádně projednána a vysvětlena. Hnutí SPD dlouhodobě navrhuje zákon o přímé volbě a odvolatelnosti politiků a jejich hmotné odpovědnosti, který by tuto a podobné situace umožnil řešit. Stávající vládní koalice Petra Fialy nám jej ale opakovaně odmítá zařadit na pořad schůze, projednat a schválit. A kdo z vás viděl to video, nejen u mě na sociálních sítích, tak Petr Fiala na přímý můj dotaz, zdali odsoudí, anebo se nějak vyjádří vůbec k té 8-milionové provizi, o kterou si řekl místopředseda hnutí STAN, druhého nejsilnějšího vládního hnutí v té jeho koalici, tak zdali to Petr Fiala odsoudí, nebo zdali se vůbec tomu nějak vyjádří, tak jak víte, tak odmítl se k tomu jakkoliv vyjádřit. I to odmítl odsoudit. Je to neuvěřitelný, jakého má Česká republika premiéra, který prostě ruka ruku myje, který prostě kryje tyhle ty věci. No, myslím, že je to velký zklamání. A pojďme k dalšímu tématu. Zítra se tady bude hlasovat o prodloužení nouzového stavu na návrh vlády. Na návrh vlády Petra Fialy. Hnutí SPD bude hlasovat proti vládou navrhovanému nelegálnímu prodloužení nouzového stavu. Odmítáme vládou navržené prodloužení nouzového stavu, který vláda Petra Fialy vyhlásila od 4. března 2022 na dobu 30 dnů. V současné době její vláda ODS, KDU, ČSL, TOP 09, Pirátů a STAN požaduje prodloužit nikoliv o dalších 30 dnů, ale rovnou o dalších 58 dnů. Prodloužení o více než 30 dnů najednou je ale nejen podle našeho názoru, ale i podle většiny ústavních právníků nelegální. Vyhlášení nouzového stavu je zcela mimořádný krizový stav, který v případě vyhlášení anebo jeho prodloužení dává vládě a hejtmanům zcela mimořádné pravomoci. Hnutí SPD odmítá nejen nouzový stav, ale zároveň dává této vládě a hejtmanům biankošek na další 2 měsíce, aby tak mohli mimo jiné nařizovat hoteliérům a osobám poskytujícím ubytovací služby,
aby nuceně poskytovali i nadále svoje ubytovací kapacity ve prospěch uprchlíků a mohli být také vládou prováděny nákupy bez výběrových řízení, tak to opravdu my s tímto nesouhlasíme. Veškerá opatření lze totiž řešit prostřednictvím mnohem mírnějších opatření stávající krizové legislativy, než je nouzový stav, například vyhlášením stavu nebezpečí. Proto bude poslanecký klub SPD hlasovat proti prodloužení nouzového stavu, kterými předchozí Babišova vláda v průběhu posledních 2 let plýtvala a zneužívala jej. V této souvislosti připomínáme, že také hnutí ANO souhlasí s prodloužením stávajícího nouzového stavu. Hnutí SPD je tak jedinou stranou ve sněmovně, která nesouhlasí s nouzovým stavem. A pojďme k poslednímu tématu dnešních aktualit. Hnutí SPD i nadále odmítá vyvážení zbraní a munice na Ukrajinu. Prosazujeme mírová jednání u kulatého stolu a nikoli válku. Minulý týden proběhl mimořádný summit NATO kvůli válečnému konfliktu na Ukrajině. Summit odsoudil ruskou agresi a mimo jiné rozhodl o posílení svého východního křídla na Slovensku, Maďarsku, Rumunsku a Bulharsku. Dále se představitelé zúčastněných států dohodli na tom, že státy NATO Ukrajině poskytnou další vojenskou podporu. Následně na tento summit navázal summit Evropské unie, který navštívil americký prezident Joe Biden, který tak chtěl dokázat jednotu Západu vůči Moskvě. Hnutí SPD i nadále odmítá vyvážení zbraní a munice na Ukrajinu. Prosazujeme mírová jednání u kulatého stolu a nikoli válku. Hnutí SPD proto vítá vyjádření Maďarska, které prostřednictvím svého ministra zahraničí Pétera Szijjártó prohlásilo, že bude vetovat rozhodnutí Evropské unie, pokud se rozhodne zakázat dovoz energie z Ruské federace, zavést bezletovou zónu nad Ukrajinou či vyslat na Ukrajinu vojenské jednotky. V SPD zastáváme názor, že v rámci Vyšegrádské čtyřky je třeba budovat silné, suverénní a národní státy armády, které budou schopny bránit naše území a naše občany. Tak to byly dnešní aktuality. Přeju vám hezký týden. Začalo být hezké počasí, sice se zase má ochladit, tak ať máte v této situaci, která není opravdu kvůli nefungování vlády Petra Fialy vůbec ideální, mám na mysli to zdražování, mám na mysli zhoršování dostupnosti zdravotní péče, ale doufám, že se vám bude dařit ve všem, přeju vám to, tak se držte, začíná být tedy hezké počasí, no a já se s vámi těším zase nejpozději zítra ve videu na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu, mějte se hezky a držme spolu.